Dámy a pánové, pokračujeme okamžitě tam, kde jsme skončili. Jdu tady na tuhle tu misi, což je označení Sierra letecká základna Beale, Kalifornie. Připravit ke startu průzkumného letounu Blackbird. Operace vede kapitán Mosley. Co to kurva bude? Letecká. Ne. Je to bude kurevský letadlo. Já nemám rád hry s letadlama. To jsem říkal už v GTAčka, když jsem hrál. Nemám to rád. Letecká mise, ty vole. Těšil se někdo na tuhle misi? Já si myslím, že to je nejvíc na piču mise v celý hře to. O ty vole. VPB tak složitý. Je, doufám, že nebudu muset to letadlo ovládat. Cílet klidně, ale ovládat nechci. Nemám rád celkově to domluvání těch letounů, jak oni říkají to Big Eye 6, KC 135. To je úplně, mě by to nebavilo, mě tohle přijde strašně taky divné. Jo, pro spuštění motoru musím stisknout levé tlačítko, no, vy jste dobrý, jo. Vy jste dobrý. Chvíme, cením. Jako tady byla nějaká jako taková ukázka epická jako z letounu. Affirmative. I got him. Kilo 1, this is Big Eye 6. I have you on the TRP. Roger that, Big Eye 6. We have zero visibility on the ground. We need you to guide us to the comms relay. Kilo, you need to move east. Kilo. Delay that, CP. Negative. That's a negative CP. Počkat. Tac Recon, I see enemy vehicles inbound. Get the squad. Je to vozidla. Sever nějaká budova. Cad, Kilo 1 has been neutralized. No, já jsem už trošku unavený, jo, bo jako už je docela fakt pozdě. No dobré, 5 hodin ráno. Jako jak si trošku, jako já mám asi zničit. Recon, I see enemy vehicles inbound. Get the squad off the road. Looks like there's a structure to the north. Get them inside, CP. Delay that, CP. Cad, Kilo 1 has been neutralized. Tip. Piva, vůbec nechápu, co jako... By the house. Cad, Kilo 1 has been neutralized. Jste tady taky kokoti. Hej, ale jsem se masekl. Ale už jste tady, jo. Jste tady. Možná tu mají zůstat, já jsem teď taky nement.
A čemu rozumíš? Já jako potřebuji vědět, kam je jako dostat. Co jí mají ty tudma? Ani musí se dostat tam. Pojďte tam. Ty vole. A když namířím přímo... Čemu rozumíš, hej? Jsou kokoti. Mám to, já jsem ten byl, mám to. Passing by the house. Wait, no. Enemy has stopped in front of the house. Oh. Super, super, už nemáme na starost letadílko. Je debil, je dement. To je dementor. Ta gana je dobrá jak cibale. To je famas, ne? Chvílej. To je Harris, to nevím, to je náš. A zas, ne, ne. Kilo 1, the road is hot. Exit through the rear of the building. Jako kde, vole? Nebo jak? Two targets sighted. Kill him. Kilo 1. Come in, Kilo 1. Tip. Jo, joj, ty pičo. To je kokotina. Se tohle. Za ním vchodem, vole. A kde se ti kokoti? Tak počkej, vylezu sem. Za ním vchod je, vole. Tam ne. No, vole, sláva. Já, hej, mě tohle fakt nebaví v tom letadle nebo ve stíhačkou, co to je. Já jsem klikal Včko, hej ty vole. Ty vole, to je dementi, vole.
piče. All clear, Kilo 1. Our way, over. No. Vypadá to dobře. Coming up on the barracks. Multiple targets inside. Reach and clear, Kilo 1. Roger that, big guy. No, to se přepínám, dobrý. To jsou naši. Tyrolejte. To je demant. Myslím, vybušninu z druhé strany. Internal comms line cut, base is dark, moving to second objective. Roger that, Kilo 1. Na to letadlo, kurva. Poveď tým Kilo aktivní pozici. Roger that, big guy. Kilo 1, we have infantry inbound. I count at least 6 targets. Too hot. Stop and drop. Stay out of sight. Oh. Hello, hello, hello. Jason Hudson led the attack on Yamato. Yeah, 20 degrees below zero. Fucking Ice Cube was in his element. Sir. Kukaska. Dobrý zasek. Hele. Jo, dobrý. Chvilecká základna na Yamantau. Je podezření, že toto místo je vyvolením centra projektu Nova. Hudson a Weaver vede tým do údolí na destruktivní misi. Teď mi řekně budu, ne, budu doufám rád za Hudsona. Hele, hele, kuh, já mám kuši. Já mám kuši. Tak to je moc. Jdu asi sám, co? Dobré, dobré. Ty vole, tak to je hodně těsně. Tam je hodně těsně. Následuj, vole. Koho následovat? Weavera, Harrise. O, to mi není příjemné, ale bohužel. A mě utečíš, já jsem musel se bránit. Potřebuji jednou gunu. Dobré, dobré, dobré. Starting our insertion, moving to the substation. Tracking. Big Eye sees 4 combatants entering the structure, over. Roger that, big guy, we're going in. O, slaňovat budem. Just below us, 4 targets. Let's go. To je debil, to je debil. Mace, vole. Zahrab se, zahrab se. Just below us, 4 targets. Let's go. Ale ty, jak největší stupido.
Je největší stupido. Toto je fakt největší blbci. A ještě jednou. Zase to budu takhle brzdit. Nebo to já už sám. Moje postava. Aha, dobře. Dobré. To pěkně Brooksy. Brooks jako Brooks překvapil docela solidně. No, tak to je pozitivní. To je hodně pozitivní. Ty vole, no, kam dál? Hele ho, hele, vývré, vole. Pohni trošku tou prdelí. Veď se mi zdržuje, já potřebuji přeskočit. Tak. Uni. Já chci vole za Brooksem. Brooks se nezdá. Weaver vole a i... Harry se neznám. Weaver to je šulin, to nevím, ten vím, že mi jste nějak dělal škodu. Zabít, ne? Kilo 1 approaching the objective. Dobré. Kilo 1, you have multiple targets inbound to the Comstat. Roger that, big guy. Hudson, we need to keep this quiet. Use your crossbow. If we get here, Já hraju za Hudsona. Ty vole. One target patrolling outside the shed. Two more inside. Two more by the truck on our right. One more in the right gantry. Okay, move it. Shit! They've triggered the alarm! Weapons free! More infantry inbound! Hudson, switch to your explosive bolts! Chalani. Ty žiješ? Dobré, jdeme už do toho. No proto. Best killet, vole. Ne. Dobrý. Zabijte ho! Dementi. Jo, oni jsou tady. Kdo tam je? A tak jdeme nebo co budeme robit? Tudma, ne? Kon, následuj. A proč mám tak kurevský propad FPS? Proč kurva stojíš? To je dement. No sláva, vole. To jste tak kurevsky blbý, že ho nemůžete zabít sami. Ne, vole, to je složité. Potřebujeme tady, vole, Jirku, aby to zrobil. Ty kokos. Mimo je pijete krev. Už chtěl ty po... Aj panty mám střílet já.
Hoši, a vy budete jako něco dělat mimo toho, že tady budete dělat jako jste vojáci, nebo? To vybere, ty umíš něco. Ty vole. No, jako umělá inteligence v týhle hře, tam je jako prca. Tam je prca, protože vidí, že očividně typci nedokážou sami nikoho zabít. Potřebovalo na to mě. Co mi říká, že tady to bude kurevsky těžké. Chalani, ukažte se. Dej se. Budu jako správný voják. Hodím tam granát. Já potřebuji trošku krytí, chalani. Víš zasej. Ty mě odjebej. Good work, si myslím, že good work. Hele. Dokument. Můžete mi říct, kurva, kde jste vy? Jste dole, ale ne. To koropí po mně, vole. Dementi. Nemám, vole, jiných slov, než jenom říct, že jsou to dementi. Jo, celý znova. Tak tahle hra by mi taky mohla, tuhle hru by se taky mohla poslat do piče. Ale hoši, máte granát. Good shot. Kilo one, you have multiple targets inbound to the Comstat. Tak. Hey, kokot. Dobré. A má následovat. Dobrý. Už jdu za tebou. No, že jsou. Haha. Už mi mě fakt nabíte kryt, nebo jako co mám je, nebudu to hrát celý znova, nejkej to bude hrát celý znova. Ty pičo, kdo tu dělal ty save pointy? Terej dement. No, granát. Nazdar. To je kokotská hra. Proč tu vůbec hraju? No. Končili jste? Co tam ti vole? Slej. Tak. Ještě někdo? Dobré. Vy potřebovalo ještě, abyste trošku začali makat. Moc sami serete.
Dobré. Odkaď nebo kde? Židám. Kabu zlama, no. Zpátky, zpátky, zpátky. Dobrý. O, on si je pro ránu. Byl jasný, ten byl jasný hned. Dělej. Co on dělá ty kotouly? Ne, ty jsi fakt dement. Vívre. Zabij se. O, Brooks teďka. Tak Brooks mě nasral. Počkejte, ještě to musím, vole. Co robit? A uložit hru, prosím. Nahned. Au, ne. A Brooks je v piči. No, Harris to je. A. Nezůstal si s tím, já jsem se potřeboval rozběhnout, vy kokoti. Ty vo... Serem je ta hra ještě jako docela dost. Neříkám nic. Ty kokot. Tak jsem se teda fakt nepočítal. S těma zradama. Ty vole. Takže vidíme znova umírat pana Harrise přímo naživo. Vidíte, já jsem nějakým štěstím se přežil. Protože Harris tam se proletěl v paně. Dobrý, dávám to, v klidu. Nevidím, já vůbec nic nevidím. Já jsem byl u toho typka, vychojové. Dement, já jsem byl... Ty pičo. Nezůstal si s týmem. Zmrde. Byl jsem vedle tebe, kokote. Přímo vedle tebe jsem byl, čurák. Jsem len se zprostej, ale jako sorry, byl jsem u toho typka. No já jsem mu mám dýchal, no mé, na krk. A oni mi poví. Nebyl si s týmem. Tak, je to normální? Klikněte sami. No, drž hubu. Harris měl, vole, vy jste měl si stipnout ty, ne Harris. Stačí to. Taký rozběh. Taký mini rozbíšek. Já ale nevidím přes tu lavinu, kam běžím. Dobré. Jsem tam. A tady byla nějaká ještě epic přestřelka, ale tu já už si nechám na příště. Že tahle mise byla... Ano. Tuhle tu misi, dámy a pánové, si už nechám na příště. Dojedeme ji příště, protože... Ona byla rozdělená kdyby na dvě, a, nebo ne že na dvě, ale prostě tam první mise byla opět krátka. Jak jsme z těch letadel prostě pomáhali tamtomu mustu. Mustvu, ty vole, jsem... Tež vole, jak fotbalista pojebaný. Na tomu týmu. A teďka v příštím díle to dojedeme i tohle. Pokud vám tohle video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč to dali. No a my se vidíme u dalšího dílu, tím teda čus.